Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u nového videa. A dneska si ukážeme, jak pomocí jednoho světla udělat 5 různých portrétů. Samozřejmě to nemusí být jenom portréty, můžete to použít i na natáčení a asi jste si všimli, že většinu mých videí svítím právě tím jedním světlem. A stejně tak tomu bylo i u posledního videa, což bylo video o takovém testování nového objektivu od Sigmy. A v tom videu jsem to prokládal takovýmhle mluveným slovem, zase u černého pozadí, a taky jsem to měl nasvícený takhle tím jedním světlem. Takže ano, budeme se bavit jako o portrétech, ale můžete to použít i na natáčení. Budeme používat jedno světlo. Já používám velký vlastně softbox, je to trvalý denní světlo, žárovkový, což říkám, že není úplně jako to nejideálnější, ale jako účel to splní. Pokud byste používali něco jiného, tak jenom pozor na to, že ve chvíli, kdy to nebudete mít s nějakým jako difuzerem, to znamená s něčím vlastně před tím světlem, co to světlo to zjemní, tak vám to potom bude dělat takový jako hodně tvrdý stíny, nebude to takový prostě jako jemný, příjemný. Což neříkám, že tohle je taky úplně nějaký nejjemnější, ale kdybych to měl bez toho, tak věřte, že je to o hodně horší. Tak pojďme rovnou na první typ portrétu. První typ svícení, který si ukážeme, je takzvaný Paramount nebo Butterfly. A výsledná fotka vypadá tak, že máte hezky nasvícený celý obličej a pouze pod nosem máte takový nějaký jako malej stín. A docílíte toho tak, že světlo umístíte přímo takhle nad vás. Pod úhlem dejme tomu 45 stupňů a necháte si takhle právě to světlo jít do toho obličeje. Pokud byste do toho obličeje chtěli dostat toho světla o něco víc, ale nemáte další světlo, tak můžete použít takzvanou odraznou desku, což je tohleto. Ale pokud byste neměli odraznou desku, tak můžete použít třeba nějakou bílou čtvrtku nebo nějakou bílou desku, nebo třeba vzít nějakou čtvrtku nebo papír tvrdý, přelepit to alobalem, prostě udělat z toho něco, co to světlo bude odrážet. Protože ve chvíli, kdy tu desku máte, tak můžete do toho obličeje, toho světla přeci jenom dostat o něco víc. Takže tohle je první typ svícení, takzvaný paramount, díky kterému máte v tom obličeji fakt toho světla hodně. A je na vás, jestli to budete používat s odraznou deskou nebo bez. Druhým typem svícení je, myslím, takzvaný loop. I když nejsem se teďka úplně jistý, ale jde o to, že to světlo už nemám přímo takhle nad sebou, ale posunul jsem ho trochu na stranu, ale furt je docela dost nahoře. Takže v tu chvíli mi to nasvěcuje hlavně tuhle část obličeje a z téhle strany už se začíná dělat pomalu takový jakoby stín, ale furt to není takový jako dramatický, furt toho obličeje je nasvíceného docela dost a pokud byste zase do toho obličeje chtěli dostat ještě o něco víc toho světla, tak opět můžete použít tu odraznou desku a buď ji použijete zase ze spoda, že si dostanete do toho obličeje toho světla víc ze spoda, a nebo ji můžete použít takhle vlastně ze strany a ten stín, který tady máte, tak trošku vlastně zjemníte, nebo spíš jakoby odstraníte, zesvětlíte. Ve chvíli, kdy to dám pryč, tak ten stín tam je a ve chvíli, kdy tam dám tu desku, vítá mi v tom vlastně takový jako pytlíček, myslím, že to je proti vlhkosti, tak nebojte, co je to za zvuky, je to v tom. Tak v tu chvíli ten stín to prostě zase o něco víc jako odstraní. A jdeme na třetí typ svícení a ten si myslím, že znáte asi všichni, takzvaný Rembrandt. Tenhle typ svícení už začíná být víc takový jako dramatický, protože do toho obličeje se vám dostává už víc stínu a je to právě díky tomu, že to světlo je zase o něco víc posunutý na straně. Zároveň už ho nemám takhle nahoře pod tím úhlem cca těch 45 stupňů, už je o něco níž. A v tu chvíli vlastně z téhle části mi jde víc stínu a jenom tady mně zbývá taková nějaká poslední světlá část. A právě tenhle ten trojúhelníček je typický pro tenhle ten typ svícení Rembrandt. Jak jsem říkal, docílíte toho tak, že to světlo dáte o něco víc ještě jakoby na stranu a už ho nemáte tak nahoře, ale dáte ho o něco níž. Takže tohle je Rembrandt. Čtvrtým a předposledním typem svícení je takzvaný split. Split z toho důvodu, že vám to vlastně půlí obličej na polovinu. A docílíte toho tak, že to světlo dáte právě úplně na stranu. Samozřejmě, pokud by vám vadilo, že v této části už těch stínů máte hodně, tak zase můžete použít tu odraznou desku. A pomocí té odrazné desky si ten stín trošičku odstranit nebo upravit. Podle toho, jestli to dáváte blíž nebo dál, pak záleží, jak budete fotit, jestli se vám to do obrazu bude dostávat nebo ne, s tím si asi pohrajete. Takže tohle je předposlední typ svícení, takzvaný split.
Posledním typem svícení, který jsem vám chtěl ukázat, je tenhle ten dramatický look. Protože v tuhle chvíli je světlo přímo nade mnou a díky tomu to hází do toho obličeje takhle ty stíny, hlavně do těch očí, takže je to právě tak jako dramatický. A není to věc, kterou asi úplně využijete u focení, nebo takhle, můžete udělat fotku, klasický modleníčko, ale možná to spíš využijete u natáčení, právě ve chvíli, kdy chcete docílit nějaký dramatičnosti. Takže tohle je poslední typ svícení, který jsem vám chtěl ukázat, ale samozřejmě jich daleko víc pomocí toho jednoho světla, ale těhle pět si myslím, že bohatě stačí a můžete si je úplně v klidu vyzkoušet doma. To je z dnešního tutoriálu všechno. Každopádně, jestli se vám to video líbilo, tak budu rád, když ho podpoříte lajkem. Zároveň, jestli ještě neodebíráte tenhle kanál, tak klikněte na odběr, zapněte si upozornění. No a my se vidíme u dalšího videa. Čus!